Vzhledem k tomu, že víme, že ve čtvrtý fázi Marvelu, konkrétně ve filmu Thor Love and Thunder se Jane Foster stane Thorem, tak jsem si říkal, že by mohlo být zajímavý udělat video o vlastně všem, co se stalo Jane Foster v komiksech. A tohle je to video. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Jane se Storem v komiksech zná už od chvíle, kdy si začal leštit klacek. Mm. myslím tím, že pro něj pracovala jako zdravotní sestra ještě v době, kdy to byl doktor Donald Blake, který našel v džungli kouzelnou hůl, která ho proměnila na legendárního boha Hromu. Jane samozřejmě v té době vůbec nevěděla, že Donald je něco víc než brilantní lékař. Blake se do svojí sestry zamiloval... A ano, je divný říct tuhle větu, když nemluvím o žádném anime nebo hentai, nicméně Jane mnohem víc zajímal Thor a Donaldovi otrávený reakce na její vzdychání nad bohem hromu byly často docela vtipný. Ale slečna Fostrová nakonec pochopila, že je do ní Donald zamilovaný a jeho city tak nějak opětovala, akorát jí štvalo, že není schopný jí to říct. Nevěděla ale, že Thor jí neřek, jak se věci mají kvůli tomu, že Odin mu zakázal, aby jí ukázal svoji skrytou identitu. Nenaplněná láska nakonec přinutila Jane změnit místo a odešla pracovat k doktoru Pasilu Andrewsovi. To ale nemělo dlouhýho trvání, protože když na ordinaci zautočil padouch jménem Viper, tak se její nový šéf rozhodžou dělat cokoliv, co po něm bude tady pan padouch chtít a tak od něj Jane, když Thor Vipera zastavil, zas odešla a vrátila se ke skutečnému muži k Donaldovi. Následně spolu začali randit, ale Blake nevyjevil jeho skrytou identitu ještě pěkných pár čísel, protože se bál Odinova hněvu. Nicméně jednou, když se vrátil domů pozdě a Jane byla vystrašená, tak jí řekl, že je Thor. Zdálo se mi to, nebo je Jane potom, co se dozvěděla, že je Donald Thor, tak nějak nadšenější z jejich vztahu. No každopádně, Thor se pak vydal na Asgard, aby Odinovi oznámil, že si ji vezme, nehledě na následky. Odin nicméně už věděl, co se děje a rozhodně z toho neměl velkou radost a poštval na Tora, Baldra, Heimdala a všechny ostatní prostě. Thor s nima bojoval a nakonec vítězně utekl zpátky za Jane. Nevím, jak jinak bych tuhle situaci popsal, protože Odin všem nařídil, aby mu zabránili v odchodu. Čeho se ale chudák nedočkal, když se vrátil zpátky. Slečinka Fostrová si tu v klídečku večeří s Herkulem. Herkulesem prostě s Diovým synem, protože jí Thor evidentně zapomněl říct, za jak dlouho se má vrátit a tak co měla jako dělat, to samozřejmě vede k bitce, kterou Thor prohraje, protože Odin je na něj pořád nasraný a tak se rozhodne sebrat mu část jeho síly jako trest za neposlušnost. Bůh Hromu se pak hodlá vzdát Jane a celkově se cítí tak nějak zhrzeně, ale Odinovi mu ho nejspíš začne být líto nebo co a tak poručí Jane, ať běží za ním. Jenže Thor je mezek a nehodlá s ní chodit, protože prohrál. Vrátí se na Asgard, kde mu Odin dá zpátky jeho sílu a následně odejde porazit Herkula, jenom aby zjistil, že Herk má momentálně potíže a tak se s ním spojí, pomůže mu a no prostě, aby jsme to zkrátili, nakonec dostane Odinovo požehnání k tomu přivést Jane na Asgard, kde z ní udělají bohyni a vzít si jí. Bohužel slečna Fostrová byla mezi tím využitá High Evolutionarym, aby učila jeho třídu mutantů o zemi. Samozřejmě, že Thor ji najde a odhalí, že celá rasa menbístů, kterou tu pan evolucionář vytváří, není dobrá věc, takže všechny sejme a pak konečně můžou i s Jane odejít na Asgard a žít spolu na věky věků. Hádám, že je vám jasný, že takhle snadný to nebude. Odin dá Fostrový božský schopnosti a ona následně začne lítat, ale ukáže se, že lítat není tak snadný, jak si myslela a Thori musí zachránit. Následně na ní Odin pošle monstrum, aby ukázala, že její strach při lítání byl jenom náhoda a Jane opět musí zachránit Thor, protože se bojí monstra. Všeho teda usoudí, že tahle holka se na bohyni nehodí a taky pošle zpátky na zem, vymaže všechny vzpomínky na Thora a jak můžeme vidět, Jane se okamžitě zamil do doktora Kinkeida, v jehož ordinaci tak nějak přistane. Oden vymaže vzpomínky na Jane Torove a ten začne chodit se Sif, se kterou už něco měl dávno předtím, než se z něj stal Donald Blake. Jenže o nějakých sto čísel později s náhodou narazí na Jane, i když možná to není až tak náhodou, protože ta právě umírá na nějakou nemoc a tak nějak ho telepaticky zavolá, dotkne se jí ruky a vzpomene si na všechno. Sif se následně rozhodne, že protože miluje Thora, tak dá Jane nějakou svoji životní energii s pomocí runový hole Tarn a celý proces skončí tak, že si zmizí a Jane se vrátí vzpomínky na Tora. Následně Fosterová doprovodí Tora na pár dobrodružství, ve kterých nehraje žádnou roli a jednoho dne se dostanou na Asgard, kde jí Grand Vizír podá Sifin starý meč a z Jane se najednou stane Sif. Pak se do hry vrátí doktor Kinkade, který Jane najednou začne hledat. Thor mu ukáže svoji dvojitou identitu, vezme ho na Asgard, kde zjistí, že Sif byla vlastně celou dobu v jiný dimenzi, kam transportovala kamo Tarn a teď je tam nejspíš Jane. Následně se Thorovi podaří osvobodit všechny chycený v téhle jiné dimenzi a Jane si vezme doktora Kinkada. Ano, milostný život slečny v Ostroví je, řekněme, docela bohatý. Každopádně, následně, že normální civilní život, má děti, dodělá si doktorát a tak dále. A asi jediná zajímavá věc je, že během Civil War se přidá na stranu kapitána Ameriky a pomáhá léčit Secret Avengers až do chvíle, kdy navštíví tři Thorovy kámoši, který informují, že Thor zemřel při boji se Serpentem. Kdy vás náhodou zajímal celý tenhle event, klikněte vpravo nahoru. Pak Jane zaslechne pověry o tom, že se Doktor Blake i Thor vrátili a opět v jednom těle jsou, teda momentálně. Okamžitě se rozvede bez pořádného důvodu a díky tomu stračí péči o děti. Doktor Blake ji pak navštíví v nemocnici, protože si myslí, že by v sobě opět mohla mít Siv situace kolem celého Asgardu je momentálně docela dost složitá, prostě všechno bylo v zásadě zničené a Asgardiani jsou nyní znovu zrozený v různých lidech a Thor se pokouší dát všechno nějak dohromady. No, nicméně ukáže se, že Sif je ve skutečnosti v jedný starší ženě, která umírá na rakovinu a Jane se o ní náhodou stará. Naštěstí jí Thor s Fostrovou na poslední chvíli zachrání a Jane s Blakem si pak spolu otevřou ordinaci v Broxtnu, zatímco Thorová duše se od Blakea v nějakém bodě oddělí. Nevím přesně, kdy to je, protože se to stalo v jiný komiksový lince, než se dělal ten zbytek událostí. Každopádně, teď se konečně dostáváme k tomu, kvůli čemu tady jste. Jane dostane rakovinu. Eh to znělo blbě, ale nevadí. Podstatně je, že má novýho kluka, dobře, to taky nikoho nezajímá. Tak teda přijme Thorovo pozvání, aby reprezentovala zemi na kongresu světu, který se koná na Asgardu a mezi tím se samozřejmě bude dál léčit a odmítne Thorovu nabídku na to, aby ji léčili asgardský doktoři. Následně Nick Fury získá vočrovo oko a s ním i tuny vědění a tak se z toho zblázní. Začne bojovat proti všem a než ho porázejí, tak něco pošeptá Thorovi a ten přestane být hoden svýho kladiva. Jane Následně poprosí Heimdala, aby vzal na měsíc, kde kladivo leží, a stane se Tórem. Ano, Tórem, nehledě na to, že Tóre je jméno a ne přezdívka nebo titul. Každopádně, drobný problém je, že vždycky, když zvedne kladivo, tak je její tělo očištěno o všechny toxiny, což znamená i chemoterapie, ale rakovina zůstává, protože je součástí jejího těla. Přestane kvůli tomu Jane chodit na chemo? Nope. Akceptuje Asgardskou léčbu? Nope. Odin je neuvěřitelně nasraný, protože kladivo neposlouchá ani jeho a nikdo neví, kdo je ta ženská, co si teď říká Thor, což je pochopitelně frustrující. Není ale často moc řešit, protože na zemi zautočejí ledový obři. Thor se vydá s nima bojovat, ale přijde o ruku. Následně se s nima vydá bojovat i Jane a zjistí, že jdou po jeho lepcek a taky, že v tom má nějakým způsobem prsty malekit ten nudný elfák z druhého Tóra. Odinson si pořídí novou ruku a sekeru a taky se vydá na zemi. Nejdřív ho tady slečna Thor pěkně sere, ale nakonec, když donutí kladiva, by lítalo v kruzích ze strany na stranu a podobné věci místo pouhý přímý linky, tak uzná, že je nejspíš víc hodna než on a nechá jí říkat si Thor, s tím, že on si bude říkat Odinson. Příjmení, který mají doslova všichni, protože Odin je všeotec, a.k.a. otec všech, ale OK. Odin na ní pak pošle Destrera, ultimátní Uru zbroj z prvního Tóra, kterou ovládá jeho brácha Kal Borsen, taky super silný typek, protože chce odhalit její identitu. Ale ukáže se tu Thor a... Liga žen Marvelu, nebo jak tomu říct, který nakonec donutí Destroyera, aby se stáhnul. Pak se staly třetí Secret Wars, kde Jane přežila konec multiverza na záchranní lodi Future Foundation a následně se přidala k tóří policii, která střežila Battleworld, jedinou zbývající planetu, kde vládnul Doctor Doom. Samozřejmě přesvědčila Tory, že takhle to není úplně v pohodě a ty se nakonec vzbouřili. Celý video, nebo teda videa o tomhle eventu budou někdy příští týden, takže dejte odběr, si vás to zajímá. Když byl multiverse obnoven, zapletla se do války mezi elfy a pak se stala členkou Avengers, se kterýma porazila Warbringera, což je vlastně takovej vůdce rasy či Tory a je evidentně mnohem silnější než normální členové téhle rasy, ale to je jedno. Následně zjistila, že její rakovina postoupila do čtvrtý fáze kvůli tomu, že si ve volném čase hraje s kladivem, který kompletně neguje její léčbu, jak šokující. Doktor Strenčí řekl, že jestli ještě jednou zkusí být Thor, tak umře. A pár dalších kámošů ji taky přesvědčovalo, ať už to otorování konečně nechá a Jane nakonec poslechla. Jenže pak se ukázalo, že Asgardia, což je takovej létající pozůstatek pozemského Asgardu, se díky Mangogovi chystá vletět do slunce. Mangog je takový hajzel, co fakt nesnáší všechny Asgardiany a je super ultra mega silný. A Jane se rozhodne, že takhle to nemůže nechat. A tak opět zvedne kladivo, ale bohužel ani přes veškerou její snahu se jí prostě Nedaří Mangoga porazit, ale pak přijde s trikem. Spoutá ho řetězy, co vázaly vlka Fenrise, a hodí ho i s Mjolnirem do slunce. Nakonec si s Thorem dají poslední pusu a Jane zemře. Až na to, že pak se ukáže, že v Mjolniru, který byl sluncem zničený, neptejme, jestli se mě, jak je to možný, nedává to prostě smysl, byl zapečetěný God Tempest, který má nejspíš ženský rod, protože jeho přezdívka je třeba Matka Bouří. No a tady paň máma se ze slunce vrátila k Jane a Thor se pokusil využít její sílu, aby ji oživil. Odin se nakonec rozhodne mu pomoct a spolu se jim to podařilo. A Jane se konečně soustředila na boj s rakovinou. Tady bych nejspíš mohl skončit, protože video má už 10 minut, ale hádám, že už to dořeknu celý. Pak přišla válka světů, kdy na zemi zautočila temná rada. A temná rada je vlastně Malekit a vlastně je to dokončení té dějové linky s ledovýma obrama, která prostě jako úplně neskončila, když Jane začala být Tórem, Čili Malekit získal Loufeho lepku a oživil ho a spojil se s jedním Minotaurem a prostě utočil na zemi. Jane se přidala k obraně země spolu s Asgardiany. Samozřejmě, že síly země prohrávaly, všichni byli zatlačeni do hory Avengers a královna Asgardianů Friga se s Odinem vydala zničit Malekitu v černý Bifrost, a z Jane se tak dočasně stala nová všematka. Odin s Frigou zničili Bifrost, ale zajeli je u toho. Jane našla a zvedla zbytky Mjolniru z Ultimate Universa a zase se změnila na Thora. Ultimate Universe je univerz, kde je černý Nick Fury a prostě znáte koncept multiverza, ne, nemusím to úplně vysvětlovat. Každopádně Jane se teda znovu změnila na Tóra a následně přišlo i pár dalších Tórů a všichni spolu porazili Malekita a zachránili Odina a Frigu. Janeino kladivo se ale rozpadlo, když se k ní vrátilo a změnilo se na nátepník. Tak to prostě s kladivama chodí, že ano. Následně se ukázalo, že všechny Valkýry tak nějak umřeli během téhle války a Thor to byl smutný, protože se nikdo nemůže dostat do Valhaly. Protože Valkýry doprovázejí lidi do Valhaly, když umřou, takže bez nich se asi každý cestou ztratí, nebo tak nějak. Jenže pak se ukázaly duše Valkýr. A když uviděli Jane na tepník, nabídli jí, jestli by se taky nechtěla stát Valkýrou, protože má tak skvělý módní vkus. A Jane souhlasila. A taky ji změnili na Valkýru. Tram teda fucking dá, konec. Musel jsem pár věcí vynechat, ale většina z toho, co se Jane stala, tu je, tak doufám, že jste spokojený. A pokud jo, mohli byste si něco koupit, Alze přes affiliate link pod videem. Třeba tohle Bubblehead Thora Infinity War je fakt pěkný. Každopádně díky všem za sledování, mějte se jak nejlíp to jde, nechcípněte vedrem. A ještě jeden extra dík pro MVP Patrony. A závěrem bych samozřejmě chtěl ještě připomenout, že existují čudlíky, jako je like, dislike, odběr, taky komentáře pod videem existují. No a to už by bylo fakt všechno. Mějte se a někdy příště.